Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme opět na AMX CD105, protože tohleto TD, když se hraje agresivně, tak je úplně naprosto úžasná a doporučuji vám vyzkoušet tenhle ten agresivní gameplay, který uvidíte právě v tomto videu. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k AppGallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, objednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slehových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klejmnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klejnete přes váš účet, Dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support discord, jenž naleznete v popisku videa. Před několika dnama už videjko na tady to AMX vyšlo, ale uh, to byly vlastně bit hran firstem, já se ten tank tou dobu ještě neměl, a teďka ho teda už mám, mám s ním už něco málo odehráno a teda musím říct, že tenhle ten stroj mě neskutečně baví a hrozně mile mě překvapil. A to, jak jsem CDáčko porovnával v tom minulém, videu s OPVZ, já si zatím stojím. Ten tank si myslím, že je fakt jako docela dobrý derivát OPVZ a ten gameplay je hodně podobný a ve spoustě ohledech je ještě příjemnější na hraní než to OPVZ, protože máte 8 stupňů deprese, a máte větší mantlet, to znamená, že když se úhlujete, Uh, tak ten Madlet dokáže odsinkat víc než ten malinký Gun uh, o OPVZ. A by je to úplně skvělý, zábavný, docela dost vražedný tančík. Uh, a myslím si, nebo takhle, já mám s ním dva replay, který bych vám chtěl ukázat. Chtěl bych se vám je ukázat jako právě ukázku agresivního gameplay, protože, jak jsem říkal v tom uh, videu před, uh, předchozím, Tenhle ten stroj máte prostě na výběr dva gameplay. Buď můžete kempit a to vám jde úplně skvěle, protože máte přesně dílo dobrý kamobonus. bonus, anebo můžete hrát agresivně, což vám jde snad ještě líp, protože máte pohyblivost. Armor, který docela zajímavě funguje, když ho využíváte správně, to si pak ukážeme v replayích. Dobrý dílo, 8 stupňů deprese a je to vážně velmi, velmi příjemné. Mám tady pro vás teda dva replay s CDAčkem, na který se podíváme. Uh, jeden jedna bitva, bude tady ten horský potok, která nebude nějak damageově úplně uchvatná, ale chci vám tady ukázat hlavně ten, hlavně ten agresivní gameplay, tu ukázku, jak, jak jde tenhle ten tank hrát prostě ve frontlineu. díky maximálce a díky pohyblivosti, kterou tady ten tank má, tak vidíte, že se na potoku můžu velmi rychle rozjet a velmi rychle hlavně dostat do nějaký klíčové pozice. V tom případě jsem na balkónek, bohužel jsem se spotl, takže se to snažím backovat, naše TPčko mě... Uh, teda jo, jo, TPčko mě bohužel tak trošku bloklo, ale naštěstí nevadí. No a teďka vidím, že mají uh, dvě heviny tady nahoře. A uh, Já tady přemýšlím co dělat, uh, napravu, napravo je někde ten panter a já tady teďka... Já koukám, že jsem jako tak nějak třeba chvíli nic nedělal, já jsem možná... Dokonce byl snad i chvíli afk, takže to tady možná chvilku teda trošku posunu a tady přijde teda první, první damage hry, hezká rána hečkem do Borsiga bez vložky, <laughs> enemy king tigre si trošku spletl, že nehraje jako nevím, třeba Borsiga, ale, ale, ale tigra, uh, a tady jsem se už rozhodl je dopředu. A uh, TPčko mě bouncelo, tady pěkně vidíte jako ukázka armoru, bouncelo mě někam na ten upper plate pravděpodobně. A teďka, uh, tady se teďka dostáváme do té situace, uh, do toho, jako a tohle teď jako fest agresivně. kdy já tady v podstatě sám najedu na dvě heviny, na osmičkový TP a na Tigra a díky tomu, že prostě ten armor opravdu máte, tak oni mě teď bouncujou. S CDáčkem, vy co chcete dělat, vy chcete najíždět a zajíždět spoza rohu na uhlovaný. Přesně jako jsem se já tam nauhlovala před tím TPčkem. Vidíte, teďka uhluju, na, že se nahulovat a držet ten úhel. Uh, protože vy, když nauhlujete celý ten upper plate, tady teda bohužel uh, jsem nestihl se nauhlovat, ale vy, když nauhlujete, dostáváte se tam opravdu efektivně k nějakým 250 plus mm. což uh, jako hodně sedmiček, hodně osmiček z základní municí, prostě vocinka. Tak, pořád jsem tady sám, zabiju TPčko, uh, mám teda jako za sebou nějaký support, ale v podstatě jako tam nepadají od těch mých kamarádů moc, moc damage až teďka do toho Tigra, který se docela příjemně rozpadl. No a není nic jednoduššího než uh, to, že se ho vyžeru. Takže tady si dopínám tygra, a mám druhý kill ze dvou a tady jsem zase chtěl schovat za ten nákladáček, protože jsem tak nějak čekal, že to uh, super sučkou bude stříle hečka. Taky, že střílel. A tím pádem já se teďka snažím si najít nějaký hull down, ať mi vidí co nejmenší část tanku, Mám 8 stupňů deprese, takže tady jsem se chtěl hezky přes depresi píknout, bohužel chtěl nabít. Naštěstí mě tím hečkem nesplešnul, a spojenci ho tady zabili, stejně jako to Pantera 2 na té druhé straně. A, no a mě se mě tady už jenom zbývá se zkusit dostřílet nějaký rány do toho King Tigra. A, myslím si, že mu tam teďka ještě Lupnu ránu, vidíte, že když to dělo doměří, tak uh, jste schopni trefovat fakt velmi pěkně. A teď využiju pohyblivost, uh, kterou tenhle ten tank má, abych si dojel pro toho Borsiga, který se spotne přesně tamhle. A tady opět pěkná ukázka přesnosti, nechám doměřit půl hečko, trošku laurel, ale nevadí. Teďka jsem jenom doufal, že mě nezabije a že se s tím vyžratou válčníka, což se povede právě teď. A pěkná agresivní bitva. Jak, jak jsem říkal výsledkově, jako nic nějak uchvatného, ale to, jak jsem tam hrál proti těm dvěma hevinám, uh, mi přišlo takový, že docela pěkný. Uh, opravdu tenhle ten stroj, pokud ho máte, pokud vám padlo z vánočních eventů, uh, zkuste ho a uh, zkuste nějak si vzít uh, k srdci. Nějak třeba ukázky gameplay, který vám tady ukážu. Uh, opravdu s tím tankem uh, jako agresivní gameplay hodně hodně moc funguje. Druhá bitva, ta už bude výrazně lepší, tohle už bude fakt jako pěkná M-ková bitva. Máme na Middleburgu sedmičkový matchmaking, čtyři osmičky na každý straně v enemy týmu. V enemy týmu je účko, což je tro, trošku problém, protože to je účko. A jinak jako v podstatě dobrý matchmaking, tanky, co nemají úplně nějak moc pené, 29, Mufflo, kilo, když se budu úhlovat, tak taky může jednu, dvě sklipu Uh, třeba bamcnout. No a já jsem se samozřejmě chtěl rozjet nahoru. Tady to posunul, protože ty přesuny nejsou jak úplně moc záživný. Uh, a, začal jsem píkovat tadyhle na tom hřebenu toho kopce. Čekám, jestli se objeví nějaký uh, na spot, bohužel, bohužel nic. Spole se dvě heviny ve městě, takže já jsem si řekl, že to tady můžu pušnout. Oni mají jenom jedno metko a tu 49. Řekl jsem si, že prostě když potkám toho mafla nebo tu 49, tak je prostě Uh, nějakým způsobem na jedna v 1 dám. Byl se tady 49 se stokovým dělem a já jsem na ní najel, ba bohužel se tamhle objevil ten jachtiger, který mě naštěstí mysnul. Kdyby mě trefil, tak by to byl velký problém a ta bitva by se nikdy nedostala do fáze, do které se dostala. Takže uh, tady hned trošku štěstí, hečku pěkně za 451, ty hečkový roli jsou moc pěkný. No a já jsem tady doufal, že si tu 49 stihnu vyžrat, Doufal jsem, moc jsem doufal, moc jsem si tu 49 chtěl vyžrat, bohužel uh, Číča v té 25 dvojce uh, z našeho týmu ji zabila. Dobrý, 49 vyřešená, já s ním mám 11 damage, why not? A teďka jsem se rozhodl najít na to jak tygra. A tady bude nádherná ukázka toho, je, nebo další ukázka toho, proč je tenhle ten stroj tak dobrý a proč se dá hrát tak moc agresivně, jako se dá hrát, protože vy jste fakt reálně hrozně moc pohybliví. Já najedu na jachtigra, že hello there. A on než, než jako si mě nějak začne všímat, tak já jsem schopnej se rozjet. Jsem, jsem schopnej se otočit. Treknout si ho. A zase odjet. A reálně jste schopni prostě si s tímhletím TDčkem utočit jiný pomalejší TDčka. A je to jako... Prostě mi toho jachtigra bylo líto. Tato bitva byla hra na streamu já si pamatuju, že jsem říkal, že... Jako je mi líto toho jak tygra úplně. No, teďka jsem najel na záda, těm heavy konečně, mám tady krásně jako teďka farmu. Sice, sice prohráváme o tank, ale teoreticky to ještě můžeme tady něco udělat. 29 si zapla reaktivní, takže jsem, a stejně jsem na ní pak neměl ránu, takže to v zásadě tolik nevadilo. Co vadilo, že mě penetrovala ta 25 AT, to je nepříjemné, protože má 105, dáme mi nějaký 300, 300 alfu, takže to nebylo příjemný, teďka jsem na dvě rány od 29 nebo, nebo právě toho AT. -čka. No, uvidíme, jak to vymyslím. Uh, tady je to AT, účko je tamhle za tím barákem a 29 a Mafl jsou tady. Mafl nemá moc dobrou P, nebo má s kalibrovkami nějakých 170, 160 na AP. -čku. Takže tadyhle jsem naštěstí o tom Mafla. Vidíte, že furt jsem a tam furt se snažím zvyšovat ten efektivní uh, armor toho, nebo tu efektivní hodnotu toho pancíře, protože samozřejmě, když stojíte takhle na kolmo, tak ta efektivita je menší, než když je třeba natočen takhle, že jo, samozřejmě. Takže tadyhle se mi podařilo do toho Mafla ocenit celý klip. Já jsem se ho chtěl treknout, což se mi nepovedlo, a tady mě teda bohužel probil. Tady jsem si už trošku říkal, že by bylo fakt hodně cool, kdyby mě neprobil znova. Vidíte, že jsem opět byl jako nějak natočený. A naštěstí teda uh, mi jsem přil pomoct toho TP, kdyby ho nedej bože nezabil. Tady jsem pěkně baitnul. Uh, to AT, dávám ránu, zajíždím a teďka doufám, že to TP schytá. Což uh, se přesně stalo. A než to AT stihne uh, backnout, tak já ho dopnu. Takže jsme to tady pěkně vyčistili, už mám 3 kg, 3700 damage. No a zbývá ještě ta 29, která má hodně HPček. A to účko. Já píkuju tady, předpokládám, že ta 29, tam bude někde u toho účka. tak nějak mě nenapadlo, že co kdyby to ta 29 třeba chtěla obět. Naštěstí moje trpělivost se vyplatila a to účko mi tam píklo, takže jsem mu dal krásně track damage. -y. No a teďka se teda objevila 29, která mě bouncela goldem. A teďka koukejte, najela na mě 29, 000, uh, 1000, HP HPček, reakťák. Není vůbec jako jasný, že ho dám teďka na dvě rány a on jako nenabíjí zas tak dlouho. Dávám ránu a uhluju. Uhluju a snažím se, všimněte si, že se mu snažím nadspat můj mantlet do jeho díla. Uh, respektive, že se snažím, a uh, jak je tady u tom, jak je ten mantle takhle úhlované, takže se snažím, aby on mířil do toho co nejvíc na nauhlovaného plátu, to znamená někam sem. Furt mu cpu mantle do děla. přesně, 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 tady byla krásná ukázka. A uh, já jsem, jo, jo, snažil jsem se, aby mířil někam sem do tohoto místa, pod, pod záporným úhlem, aby to prostě bounclo. Což se přesně stalo, takže 29 bounce druhou ránu, já ho zabijím. A teďka zbývá už jenom uh, to účko. Ale to účko mě chce, to účko mě chce, uh, to TPčko mě naštěstí krylo. Teďka to účko vystřelilo a já jsem se opět jako fest agresivně rozjel, že mu dám ráno prostě do vany. A teď jsem využil to TPčko jako shield, snažil jsem se za ní schovat. Bohužel uh, velmi brzo, bo přesně teďka, mě to účko zabilo. Takže jsem umřel se 4 kilama, 5360 damage, 1000 nabouncováno. No a tady teďka bude chvilku ještě Clown Fiesta, kdy to TPčko nemohlo probít účko a to účko nemohlo probít TPčko a teď účko mohlo probít TPčko a TPčko konečně až teď probilo účko. Až do poslední chvíli jsem se bál, že to ten týpek v tom, v té 53 se prodá. Naštěstí se tak nestalo, a tato bitva nakonec končí úspěšně. Jak jsem sliboval, tato bitva už byla řádově o dost lepší. MK, válečník, kahy kalibr, velmi pěkný zárobek, uh, velmi pěkný base XP, velmi pěkný damage a velmi pěkný tank. Uh, ještě jednou říkám, pokud jste se k tomuto tanku nějak dostali nebo bude někdy v budoucnu v shopu, uh, máte rádi agresivní gameplay TDček nebo máte rádi OPVZ to a chtěli byste něco troši, trošičku jiného než OPVZ to, ale podobného než OPVZ to, tak CD je přesně tank pro vás. Plus zarábá úplně nádherný kredity, protože nemusíte skoro goldit, máte velmi dobrou pene. Uh, Fakt, jak má ty 260 uh, APCR pene. Nevím, jestli jsem vůbec někdy potřeboval hity s tím tankem. Možná jo, ale nejsem si úplně jistý. Uh, to znamená krásný zárobek a jak jste pohyblivý a celkově. Prostě furt v té bitvě máte co dělat, tak je ten tank hrozně zábavný. Vybavení máte tady, kdybyste někdo náhodou třeba potřebovali. Uh, takže, takže tak. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo a že jste se případně z tohle videa odnesli nějaký rady typy triky na CDAčku, pokud ho vlastníte. A přeju vám, abyste tady ty uh, nějaké věci, které jste mohli pochytit, uh, využili co nejlíp a přeju vám hodně pěkných bitev uh, takhle na Vánoce. A, a tak. Dobrý, uh, moc krát děkuji, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád za palec hore. Nezapomeňte odebírat se zovnečkem, ať vám neuniknou žádné další videa a streamy. A to je všechno z tohleto videjka. Děkuju vám moc krát za sledování a vidíme se zase někdy u nějaké dalšího videa nebo streamu.